Tak já zdravím všechny, co se na mě dívají. Já jsem Kulmen a vítám vás u dnešního videa. Je to asi krátký video, ale stejně. Je to takový, řekněme, vlog z Prahy. Byli jsme na pokud, jsme v Praze se střídal na Hradě na Pražským, takže jsem tam natočil pár videí, se střídám to a tam to nějak dokupy a zatím to takovým úvodem. To budete mít, takže já doufám, že se vám to bude líbit. Určitě by se šiklo like nebo odběr. Ale to obojí. Takže já doufám, že se vám to bude líbit. Oj, hej, Tonjo. Kristýne. Hej, Tonjo. Číňan, Číňan. Ty klenoty, ty jsou ve vitríně. Já jsem, ale tam dáš. Daj do vitríny. Ne, to by tam nikdo nechodil, kdyby to bylo jenom na obrazovce. Jdo, takhle. Ček, ček, Číňan, Číňan. Kristýna, chci si kočko. Hej, hej, svíčky, nebezpečný oheň. Jinec. S otevřeným ohněm. Jak se to ostavím? Tak asi tady otevřený ohněm. Teď už jako schodí tady to celý dřevěný. Utečte. Teď to v podstatě nevypálíš. Ty nevypálíš, tady jenom kámen. Tady schoře jenom lana. Jenom lana. A lidi. Hej, ten trezor mám hodom. Jo. Vaše kři už to dal. Oh shit. Cítil jsi? Jo. Jo. Je, ještě, že ten mobil nemá čichový senzor, co by bylo? Ti kleknu. Jo, no. Ježišmarja, to je najednou světlo. Ašiku. Ale ní stáš. Karle. Hele, hele, prezident. Hele. Hej, toho politika znám? To byl nějaký známý, ne? Ale já to znám. To je politik. Nevím, možná. Vy si to natáčíte. Jo, ale jenom pro prdel, že to bude na YouTube. Sestřih. Hej, Dominiku, Číňan. Čech, Číňan. Vietnamec, Vietnamec. Já jsem v té katedrále natáčel, hle. Smartphone. To jsem trapnej, nudnej výklad. Praha. Strom Praha. Smartphone. Na každém rohu jenom smartphone. A Číňan. Co říkám? Ale hruzíka stěna. A teď konečně uvidíte, jak vypadá. Asi nic nevidíte. Jo, už jo. No, to by stačilo. Každopádně jsme na Strahově. Hruza! Byli jsme na Pražském hradě. Totální nuda. Nepřeju vám to naším sídlou zažít. Kdyby na nám čupali do Mekáče, samozřejmě jsme tam nešli. Z celého výletu jsem tu nechal 25 korun a za blbou zmrzlinu, jo? Takže jako the bad. The bad. No. Co bych vám k tomu ještě měl kecat, no? Čau.